Připravíme si divokého lososa v sous vide s wok zeleninou a teriyaki omáčkou. Na tento recept budeme potřebovat filety divokého lososa, citronovou trávu, selekci zeleniny pro wok, to znamená pak choj, sojové klíčky neboli mungové honky, fazové edamame neboli sojové buby, čerstvý zázvor, sladké chili, císařský hrášek na krání nudličky a čerstvou mrkev. Na dekoraci budeme potřebovat pražené nori řasy se sezamem, po případě mám tady rýžový papír. Nejprve začneme s lososem a připravíme si lososa v sous vide. Jednotlivé filety divokého lososa položíme na prkínko, stačí nám dva kusy. Vezmeme si citronovou trávu. Pokud budete využívat citronovou trávu, abyste maximálně dostali aroma z citronové trávy, je vždy potřeba citronovou trávu tupou stranou nože, jenom lehom se takhle naklepat. Tím, jak se ta citronová tráva naklepe, tak uvolňuje své aroma. Citronovou trávu prokrojíme na půl, vezmeme si vákuovací pytlík. Pytlík, že takhle lehom se jenom si ohrňte, lehce roztáhneme. Lososa vložíme do pytlíku, vezmeme jednotlivé kusy citronové trávy, které jsou lehce nabouchané. Vezmu olivový olej. Takhle nádherně tam vložím trochu olivového oleje. V tomto případě lososa můžu vzít, položit zpátky na prkínko, vákuovací pytlík ohrneme zpět, lehonce jenom utáhneme a takto lososa zavákuujeme. Lososa jsme si zavákuovali a jdeme ho vkládat do sous vide. Lososa vkládáme do sous vide, kdy na displeji máme požadovanou teplotu 57 stupňů. Dobu varu počítáme od té doby, dokud nám na displeji svítí 57 stupňů. Doba varu je 8 minut. Mezi dobou varu si jdeme připravit wok zeleninu. Začneme krájením zeleniny pak choj. Půlku pak choje položíme na prkínko, prořízneme na čtvrtiny. Začneme krájet nejdřív měkkou část zelené natě, nakrájíme na takovéto nudličky. Opět důležité je, aby jsme si veškeré ingredience připravili dopředu na prkínko. Sladké chili, opět nakrájíme na tenké nudličky. Čerstvý zázvor, jenom lehonce takhle natrháme. Opět nakrájíme neloupaný zázvor na tenké plátky. Potom plátky nakrájíme opět na tenké nudličky. Dokrájíme zázvor. Rozpálíme si wok pánev. Do wok pánve nalijeme lehce olivového oleje. Vezmeme nakrájený zázvor. Zázvor lehonce blanšírujeme. Přidáme sladké chili. Opět prorestujeme, důkladně promícháme. Přidáme nakrájený pak choj. Nakrájenou mrkev na nudličky. Císařský hrášek, sojové klíčky, vše důkladně promícháme. Po promíchání vezmeme fazole edamame, dvě fazolky edamame, lehce promícháme, necháme restovat čtvrt minuty. A mezi restováním si otevřeme teriyaki omáčku a lehonce podlijeme připravenou wok zeleninu. Celý základ necháme 4 minuty jenom lehonce prohřát a dáme si na stranu. Vezmeme si pánvičku a pomalu si připravíme pánev na opečení
lososa v sous vide. Na pánev opět pokapeme olivovým olejem. Takhle máme nádherně hotového lososa sous vide. Lososa rozřízneme. Otevřeme celý kutlík. Nemusíme se obávat toho, že máme na lososu přebytečnou bílkovinu. Tu bílkovinu, když budeme takhle vyndávat nádherně toho lososa, vložíme na pánvičku. Pánev nemusí být úplně rozpálená. A lososa necháme jenom lehonce zatáhnout. Lososa negrilujeme z obou stran do zlatova, jenom ho takhle lehce zatáhneme. A v této fázi podléváme teriyaki omáčku. Lososa jenom lehonce glazujeme na pánvičce, teriyaki omáčce. A v průběhu glazování jednotlivé porce lososa přeléváme teriyaki omáčku. Lososa máme připraveného a můžeme jít servírovat. Pro servírování zvolíme hluboký talíř. Vezmeme bok zeleninu. Dáme to krásně do středu. Krásný filet lososa. Lososa vložíme na restovanou zeleninu. Přelijeme lehce omáčkou teriyaki. Celý pokrm dozdobíme restovanými řasama nori. A dodekorujeme smaženým rýžovým papírem. A já vám přeji dobrou chuť.